Mossblock se poprvé objevil na Minecraft 2020 a ve hře ve snapshotu 21v05a. Nejefektivnější způsob těžení mossblocku je kamenná motika. Mossblock může tajit Flash Caves a rozhodnout to pomocí Bony. Mossblock má 42% šanci na generaci v potopených lodích. Mossblock můžete koupit od Wandering Tradera 2 kusy za 1 emerald. Po použití bombnílu je šance 1:2 na generaci trávy, 1:4 na generaci moss carpetu, 10% šance na generaci vysoké trávy a azalea saplinku a 5% šance na generaci azalea saplinku z květy. Pomocí mossblocku můžete kratit porostlé varianty kamene. Mossblock se zničí, když se ho pokusíte posunout pistem. To je skvělé pro farmy. Původně se mossblock ničil sekirou, ale to vývojáři také změnili. Díky moc, lajkujte, komentujte a odebírejte.